Vysočina, ole! Vysočina, ole! Bodům 2-1, tak jak bychom zhodnotili utkání teď krátce po hvizdu rozhodčího? Dostali jsme docela rychlýho góla. Tam ze strany jsme udělali chybu, že jsme to nedostoupili. Já jsem tam zrovna dostal trošku do čumáku. Tady jsem takový rozhozený, ale pak jsme se rychle chytili. Myslím si, že tu první půli jsme měli obrovský tlak. A kluby v tom zápase měl střeleckou dneska, že tomu to padalo. Ještě jednou mi to tam připravil v druhý půli skoro na konci, kdy jsem mu dal gola. Bohužel jsem ho neproměnil. Měl jsem to na pravou nohu. Ale myslím si, že jsme byli lepší, jako větší tlak, větší šance jsme měli. Trochu podobné jako v tom minulém kole v prvním poločase, docela dost šancí a přitom jenom jedna branka, přitom těch rohových kopů tady byla velké množství. Tyjo, standardky máme hodně se cvičený, z tohohle bychom měli dávat víc gólů, určitě hodně to trénujeme. Bohužel jsme to nepotrestali. A doufám, že nám to tam v dalších zápasech bude padat, protože to bude důležitý. Máme teď celkem náskok na tom druhém místě a doufám, že se nám dál bude jakhle dařit. Co říct k situaci v tabulce, protože České Budějovice dost odskočené a vy taky dost odskočení, tak jak to vnímáte? Máme tam nějakou tu rezervu, ale furt musíme hrát naplno, musíme táhnout za jeden provaz. Ještě máme 6 zápasů, myslím, a je to furt hodně docela, takže furt se to může stáhnout, je tam na nás Hradec, Vandák, Brno, je to tam fakt našlapaný pod náma a my nesmíme usnout na Vavříně. Co naopak Budějovice, když se ještě dohnám, protože těch 9 bodů navíc série 11 výher. Jako už asi těžko, ale furt určitě bojujeme, chceme je dohnat. Je tam vzájemný zápas. Je tam vzájemný zápas, přesně tak. Chceme je dotáhnout, chtěli bychom hrát ještě o to první místo, říkám, jdeme zápas od zápasu, chceme všechno vyhrát. Tak uvidíme, jak se nám bude dařit. Dneska ten závěr zase trošku nervíky, ne? Asi. No, jako pár závěrů tam bylo, ale myslím si, že jsme to odehráli jako zkušeně dneska. Poproti tomu, jak jsme hráli s Vlašimi, když jsme to na konci neuhlídali, tak teď jsme to zvládli docela slušně, si myslím. Tak děkujeme. No, tak zápasy jsou v té druhé lize fakt vyrovnaný a bylo to obrovsky těžký. Zase dost soubojů, ale jsme hrozně šťastní, že jsme to zvládli, protože tam zase jsme si udělali takovou rezervu bodovou a Brno si myslím, který by chtělo být třetí nebo se dotahovat, tak včera ztratilo a já doufám, že už si to před Hradcem a Vandákem pohlídáme. Vy jste vyrovnával na 1-1, tam ta situace byla taková, že se to tam tak jako prostrkalo až do té šance, jak bychom to popsali, tu situaci? Já vůbec nevím, se na to musím podívat. Já vím, že tam to bylo Kušňa s Šulcikem, nějak souboj na malém vápně a nějak se to odrazilo ke mně a zaplať pámu, že jsem to tak podebral. Takže gol, jako propadlo to tam nějak a uklidil jsem to, zaplať pámu. Vysočina měla dost příležitostí v tom první poločase, přesto ujala se jenom jedna, škoda asi. Jo, tak blbě jsme to dohrávali, no, tak ono těžký taky, oni v tom vápně byli v 5-6 lidech, Třinec jakoby věděl, že nějakou sílu asi máme a říkám, bylo to tam strašně zahuštěný. Mohli jsme to řešit asi jinak, ale to si vždycky uvědomíte, když to dohrajete, tu situaci. Ve druhém poločase přišla druhá branka, zaplať pámbu za ní asi z vašeho pohledu. No, zaplať pámbu, tak hodně jsme si ulevili, ale ta akce byla krásná. Zub zase udělal nějakou nadstandardní věc, který dělá prakticky celou sezónu a ta asistence, to bylo kvěj půl gólu. Ještě tam se jak se hrajeme, ale konečně pondělí. No, jak se ptejte mojí paní asi. To byla trošku zklamaná, že nebudu doma zase, ale jsme profesionálové, musíme to tak brát. Náš cíl je jasný a do doby, než skončí sezóna, tak prostě se musíme soustředit na to, aby jsme podávali co nejlepší výkony a postoupili. Už jste trošku naznačil, že lidáte ty soupeře pod sebou, ale co ty Budějovice v 9 bodů? Je to ještě hratelné, nebo už Budějovice jsou jednou nohou? Nemůžte ho tolik! Myslím si, že ty Budějovice si to hlídají, hrajou dobře, není to náhoda, asi včera vyhráli zase o 3 nebo o 4 góly, o 3 myslím. Takže oni tu sílu mají a samozřejmě tady tím, že zase jsme vyhráli, tak jsme třeba dostali pod nějaký malý tlak, ale my se soustředíme na sebe. Máme nějakých 6 kol, dokonce 18 bodů, když ty uděláme, jak budeme spokojený. Ta mrzkačka, vy osobně stihl jste něco přece jenom dopoledne, nebo nebyl? Ne, já jsem byl tady, já jsem se chtěl připravit na ten zápas a jsem rád, že se mi to vrátilo takhle. Ten kompletní vítám vás u druhé části pozápasové diskovky, vítám zde Kučera Dima Kučeru, který
proročil další nervózní konec zápasu, tentokrát s úspěšným koncem. Vysočina je nadále doma 100% a může slavit vítězství nad Třincem. Zase nervózní koncovka, kdy prostě vedeme 2-1, je to vždycky ošemetné, minule nás soupeř potrestal. My jsme dneska od začátku, řeknu, chtěli jsme do toho vstoupit, tak jak si myslím, že poslední zápas jsme do toho vstupovali dobře. Věděli jsme, že soupeř má nepříjemné standardní situace a že bude čekat na tu svoji šanci. Ona přišla snad už někdy v 6. nebo 7. minutě, což soupeře postavilo na nohy a nás čekal těžký úkol prostě dobývat. Věděli jsme to, že soupeř bude hrát určitě z dobré defenzivy, i proto asi nenastoupil Buchvalek a dali tam Webra. To se potvrdilo, takže bych řekl, že za začátku měl hodně sil, bránili velice dobře, byli nepříjemní, dostupovali do ofenzivy, už tak nebezpeční nebyli, i když za stavu 1-0 myslím měli ještě golovku. Řeknu, že to je celkově nepříjemné, že vás setnou po standardní situaci a pak se dostanou snad po druhé k bráně a můžou vás potrestat znovu. I v této fázi jsem pořád věřil, že ten zápas zvládneme a otočíme, protože si myslím, že teďka dokážeme si vytvořit ty šance, dokážeme si vytvořit hodně předfinální fázi, hodně věcí, které prostě nedotáhneme do konce. Je tam spousta centrů, je tam spousta věcí, kdy tu šanci nebo tu narážičku nebo takový ten pohyb, kdy běžíme k bráně a můžeme to nějak vyřešit. Máme toho spoustu, ale nedotáhneme to. Takže vždycky potom je to o tom, že dáme gól, řeknu po pěkných akcích, když Šulc to by připravil nádherně, myslím, že Lukáš Zoubel to super připravil k Lobimu, že prostě tady tohle toto dokážeme zvládnout, ale chci se to přidat prostě. Myslím, že i těm klukům by to pomohlo dohrávat to ve větším klidu, zahrát si uvolněněji, potom dát na 3-1, na 4-1, ale takový je fotbal prostě. My jsme rádi za vítězství a tohle vítězství je hrozně cenné a vážíme si ho. Já musím kluky pochválit, protože dneska bych řekl, že hráli strojově, jak kdyby prostě šli za tím třema bodama a podařilo se jim to otočit. Díky za úvodní hodnocení, vážení, prostor ke konkrétním dotazům, kdo začne? Včery, pohled do tabulky, první od vás 9 bodů, třetí za váma 8 bodů, jak to teď ta situace je, Řeknu, sleduju samozřejmě výsledky, i tu tabulku, kdyby řekl, že nesleduju, ale máme nějaký cíl, máme nějaký úkol, chceme samozřejmě skončit do třetího místa, ale ve hře je pořád ještě 24 bodů, takže řeknu, díváme se nahoru i dolů, ale hlavně je to o tom, že jsme ty body sbírali. Když skončíme druzí, skončíme druzí, když skončíme první, když třetí, tak třetí. Čtvrtí nechceme skončit, takže my se díváme na tady tohle. A samozřejmě Budějovice jsou rozjeté, za náma se to bije mezi sebou. Jsme rádi, že máme relativní klid. Už jenom 18 bodů, jestli počítám správně. 6x3, 6x4. Další otázka? Tak jestli ještě můžu jednu mimo fotbalovou, jaký to je hrát zápas na velkodnešní pondělí 13:30, takový i ten čas je takový zvláštní. Už jsem to jednou hrál se svým. Řeknu, je to takový. Řeknu, ani mi nevadí, že hrajeme na velikonoční pondělí, jako je to takový specifický čas, ale hraje se to i v jiných ligách, myslím, že se to hraje dneska zápas v Bundeslize, jako prostě je to dělá, řeknu, ten čas třeba v půl druhé, nevím, myslím, že je vražedný, jako řeknu, jak pro fanoušky, já nevím, pro hráče, protože máte úplně ten biorytmus nabouraný, je to prostě ten oběd, nemáte kde dát, prostě snídat, je to něco úplně něco jiného, takže řeknu, kdyby to bylo možná 18:00 pod světlama, možná by lidi přišlo víc s pomláskou, sice už by byli v nějakém stavu, ale možná by to bylo zajímavější než o půl druhé. A vy osobně stihl si pomlásku? Dal se ještě stihnout ráno něco? Nestihl jsem vůbec nic, od rána jsme byli tady, jak jsme chystali, jako řeknu, nějakou taktiku a tohle, takže nebyl na to doopravdy čas, ale já už teďka poslední dobu, když jsem u toho fotbalu, tak Velikonoce moc neslavím. Já bych se možná zeptal na nasazení Kuby Petra na pravého obránce. Byla to zlomzecnost, nebo jste tuhle tu alternativu měli v hlavě déle? Měli jsme ji v hlavě celý týden, řeknu.
každý ten hráč má svoje přednosti, že jo? Takže my jsme věděli, že Vedry je poctivý kluk, je to navíc stoper. Řeknu, ve Vlašimi ten zápas zvládl, prostě tam nemůže vůbec nic vytknout, ale bylo to i s tím, že Vlašim hraje trošku jiný styl než Třinec a chtěli jsme hrát doma a chtěli jsme hrát prostě ofenzivně. Což řeknu, když mám na kraji Kubu Petra s Javurkem ve spolupráci a na druhé straně Novotný Preissler, tak je to daleko víc ofenzivnější. Vím, že Vedry by nám pomohl určitě při standardních situacích, obraných, útočných, ale prostě tu defenzivu není to krajní obránce. Myslím si, že Kuba Petr odvedl dobrý výkon, šlo na něm už potom vidět, že teďka poslední dobou jak netrénoval, nebo trénoval, že měl problémy svalové, tak prostě už mu docházely síly a řekl si o vystřídání, a to už bylo za stavu 2-1, kdy my jsme i využili toho, že Vedry nám pomůže při standardních situacích, že prostě si to vzadu pohlídá a no, myslím, že tady ten dán nám vyšel. Děkuji. No, tak jak jsem říkal minule, no samozřejmě přál bych více klukům, aby ty góly dali, jako je to vždycky takové psychické povzbuzení do další práce, oni potom samozřejmě i ti hráči rádi sbírají tady tyhle ty asistence a góly, což jim to samozřejmě jak kdyby prospívá na psychice. Já mám v hlavě samozřejmě to, že jsme jako kolektiv jednou, kdo to dá, kdo nahraje, ale jdeme si za vítězstvím. Tohle jsme tak jako během týdne s některýma hráčima probírali, v té kabině se to tak prostě bere, že prostě jednou do ty góly dá. Standa je střelec, splnil to, myslím, že jsem rád, že se teďka do toho tak jak kdyby dostal, že i kondičně to zvládá, dostává se do šancí, střílí mu to. Prostě teďka mu to šlape, Lukáš Zobel mu tam připravil, kam to si myslím byla povedená akce, kdy jsme dali na 2-1, takovou patičku, kdy mu to prostrčil. A říkám, je to úplně jedno, který hráč dá ten gol, prostě. Já jsem rád za to, že dal Kolbí 2 góly, ale kdyby to byl, řeknu i Momo, byl bych zarádý za tohle, že já to nevnímám tak, jak to vnímají hráči a já to beru jako celkově jako z pozice týmu a jsem rád za ty 3 body. Díky moc, pokud to vše. Přeji hezký zbytek velikonočního pondělí a naštáří neviděl. Děkuji. Vážení novináři, vítám vás na tiskové konferenci po utkání FC Vysočina Jihlava FK Fotbal Třinec, které skončilo výsledkem 2-1. Pardon. A o hodnocení bych požádal trenéra Třince Tomáše Jakuse. Tak trošičku se mi to špatně hodnotí ten zápas, protože věděli jsme, že Jihlava bude na míči silná, že nás budou přehrávat. Doufali jsme v nějaké využití breakových situací. Ty breakové situace naše přišly, měli jsme asi čtyři akce, které jsme měli dobrat do gólu, minimálně dvě. Minimálně za stavu 1-0, kdy vlastně Pavel Jirko z 5 metrů vlastně trefí golmana. Tak kdyby byl výsledek 2-0 v té asi 20. minutě, možná by se ten zápas vyvíjel trošičku jinak, ale nedali jsme. Jihlava zase dostala se na míč, byla hodně lepší na míči ta Jihlava, jo. Byla pak už otázka času, kdy vlastně oni gola dali gola, vyrovnali a pak my jsme chtěli do druhého poločasu zase stejně vstoupit s tím, že budeme v nějakém bloku čekat na nějaké rychlé protiútoky, že vystřídáme zase nějaké breakové hráče, to se taky povedlo, bohužel jsme to zase neproměnili. Teď nevím, ta offsideová situace, jestli byla nebo nebyla, ale zřejmě byla, když to rozhodčí písknul, to se není o čem bavit. Zaslouženě vyhrála Jihlava, no není tam co víc dodávat. Děkuji, nějaké otázky? Já bych se možná zeptal trenére, okolo té 20. minuty, tam jste pozbírali poměrně dost žlutých karet, nebyl jste z toho trošku nervózní, protože tam bude na 3-4, tak to je nepříjemnost asi. Tak nervózní jsem z toho, nebo já jsem spíš byl z toho nervózní do dalších utkání, protože máme asi ohrožené 4 hráče karetně, je tam Bedeč, Vaněk, Janoštín, ještě asi Ilko, jo, nebo někdo. Takže z toho spíš máme obavy, my potřebujeme dalších zápasů být kompletní a uhrát nějaké zápasy doma, protože k té záchraně nám chybí asi ještě 6 bodů, nebo 4 body možná, ale potřebujeme někde urvat. Když se vykartujeme tady v Jihlavě, kde asi málo kdo čekal, že něco odvezem, tak by mě to mrzelo, že? Ale nakonec to kluci odehráli bez nějakého vykartování zvláštního. Tuším, že ještě nakonec jsme čtvrtá. Děkuji, ještě nějaké dotazy? Jsem trošku na noc v Prvalově, jaký to je hrát zápas na velikonoční pondělí, půl druhý výhledek? No tak,
tak je to trošku zvláštní, když vlastně vstáváte v 5 ráno, a dneska jsem vstával v 5 ráno, tak jsem ještě potřeboval vyšíbat rodinu, jíst, manželku s dcerama, takže pro ně to byl trošičku budíček. Ale jinak se to zvládlo, dá se to zvládnout. Takže nebudu to jenom tak, jo? Prosím? Zbudil jste, neunikli tomu? Neunikli tomu, já tradice se musí zadržovat, takže... Děkuji, další otázky. Jak ne, tak vám děkuji a děkuji. Na shledanou. Na shledanou.